vždycky víc zpíval než lámání kolek. Šibenička je kratší slovo a líp do písničky zapadne. Výsosti,
Amerika nám to zavidí. U nás si nikdo nemůže být jistý, že na ně někdo nevytáhne něco z minulosti. Vy mě děsíte, pane ministře. Ale vy se s tím nezroufejte. Mezi občany naší země jsou i šťastní lidé, kteří, ať se to měnilo, jak se to měnilo, zůstávali stále sami sebou, neobjedně a bezesměrně. No chvál Bohu, že máme i takové statečné lidi. A co vlastně celý ten čas dělali? To byli moji píš, ale výsosti. Ti by mě zase těžko něco předstírali, že? A tak se hrdě hlásí k tomu, že byli píš včera, no jsou jim i dnes. A tak díky stabilitě své posty, nespoří jste rané jádro naší společnosti. To rád slyším. Ale co s těmi zbojníky? Ti přece byli, jsou a budou vždycky. Nemějte obavy, zbojníky máme pod dohledem. Kdykoliv se totiž v našich dějinách zdálo, že nastávají nové časy, netrvala taková naděje déle než 2 roky. Za ty 2 roky jsme vždycky stihli provést takové změny, aby se vrátilo přesně to, co tady už bylo. Ale co tady už bylo? No přece nejvýsosti. A tak ani těm zbojníkům nedávám víc času. Máme rok 1711, takže nejpozději do konce roku 1713 je všechny pěkně uklidíme ze scény. Ach jo. Tak o politice už ani slovo. To už dnes nebaví ani publiko tak mladé. Přejdeme raději na víno a na sex. Tak, vy si dnes myslíte, pane ministře, že se dnes loupí jenom na Slovensku a jinde ne? Jenom se rozklikněte, kole. Loupí kde to? A neloupí například i lékaři, kteří za tučné honoráře předstírají, že mě léčí? Výsosti, lékařskou komoru mi bedlivě sleduje. Ale pane ministře, dobře víte, že lékařskou komoru sledujete zbytečně. Delší dobu. Jsem impotentní a hotovo. Ale výsosti, spojil jste přece cenu. Dávno, tomu, pokud se mi vůbec splnil já. Takže ty pane, vy jste impotentní, že? Jak si přejete, výsosti? Ono je mi jedno, jestli jste impotentní vy, ale není mi jedno, že jsem impotentní já, nemám mužského potomka. A vy mě tady budete vykládat, že jsou desi nějací zbojníci. A co panovníci ti neloupí? Jenom co zemřu, nastane zbojnická račka o rakouské dědictví. Ale výsosti, ve vašem věku je přece myšlenka na smrt poněkud předčasná. Jenomže myšlenka na syna je zpozdilá. Jsem Karel VI. Poslední Habsburg mužského rodu, nemá mužského potomka. Směšné starosti, že? No, bohužel, mám je. A propos, jakže se jmenoval ten zbojnický kapitán? Uhorčík, výsosti. Uhorčík. Nepochází on náhodou z Kotěšové? No, to je zase trefí. Pochází totiž z Prevněra. No ano, z Prevněra. A kolik on může mít tak roku? Asi tak kolik 35. To souhlasí. Může tomu mít tak 35 let. Co jistá Uhorčíková z Prevněra sloužila u nás v zámecké kuchyni. Pamatuj si to naprosto přesně, byla to taková a vyhodili, když to těhotnila. No, pane ministře, no, Uhorčík je můj syn.
tě hlídá. Dobrou chuť, Jánošíku. No a podobně, Uhorčíku. Nevím, na co by mi byla. Ale může být. Když zavřeš oči a otevřeš hubu. Tak já nechci dříš zubek. Nebude to klobása? No správně. A za odměnu? Uvěří chleba. Já dávám přednost pečenému mažantovi. A teď se zavří oči a otevří hubu ty. Já ti dám taky rád. Co držíš zubek? Vždy ten krvnický ruka! Správně. Tady máš za odměnu ještě jeden. No, Horčíku. To by muselo zvodnit, když se neslo do přelináře. Oni mě ne, to já jsem chytil je. Víš, Jánošíku, každý zbojník musí nějak řešit své zimní okamžiky. Navíčení jde sloužit jako pacholek, ale zbojnický kapitán jen má jiná práva. Zbojnický kapitán zimuje jako pán. Pod zámek. Ale na zámek. No dobře, ale jak asi dlouho? Jak dlouho bude chtít? Nevím, jestli si o své budoucnosti správně informován. Počkej. Ty víš něco, co nevím já? V kanceláři se dnes povídalo, že v noci přijel kurýr s tajnou depeší. Máš tedy být urychleně oběšen. A tady, v noci, možná už dnes, podepsal to sám ministr vnitra. Což? Oběsit? A mě? Tajně? A ještě tomu v noci? A že to podepsal sám ministr vnitra? No. To jsi vymyslel, že? No tak dobře, já si vymýšlím a ty budeš myslet. Nevymýšlíš, ale co to slyšíš? My si tady povídáme a zatím? Pane ministře, prostě. No vyhlaste tedy mým jménem
šantročí. Samozřejmě, výsosti, rozumím. Co ale uděláme s tou dámou v čekárně? S jakou dámou? Aha, s tou Šandorovou. Nikdy jsem o ní neslyšel. Ale výsosti, vždyť to je přece vdova o vašem příteli, generálu Chardonovi, který si tak úspěšně počínal při potlačování rákovcího povstání. Ach, tak, to je Chardonka. A co chce? Prosí o váš velej, který by zaručil bezpečí před slovenskými zbojí. No to je ale netaktní ženská. Ona si přeje, aby včinil opatření proti vlastnímu synovi? Pošlekej čertu! Marie Terezie, můžeš si hrát. Thank you.
jako zábudný. Za mnou jde zbojník šumí, děvča i děku z pohledy. A zbojníček na pěstbedy. Počkaj, děvča, zbojník volá, ještě je čas do kostola, nebolo počuť nás voda. Pak farář tu ještě doma. Děvča, tu jsem tady nezdala, a poveda jsem si dala, a tak spolu až do pola, kdyby jedna nás tajná bola. A tak spolu až do pola, kdyby jedna nás tajná bola. Matka doma šel, jak myslí, z kostola už dávno vyšli, šel, jak myslí i poveda, že sta tato hospodeža. Šel, jak myslí i poveda, že sta tato hospodeža. Zrago, jak tě si bola, z kostola jsou dávno doma, čo by som jej povedala, trikrát som sa spovedala. Teda odpoveď jej dala, že sa trikrát spovedala. Ave Maria, krásný je svet, aj ten, kto zbíja, chce na spoved. Aj ten, kto lupí, aj ten, kto vraždí, je radšejší, než svetlí radši. Ave Maria. Na to jsem ještě mladý. Jej, vyšleda. Katarínko,
neviděl toho bujného viníka, kterého otec místo tebe přinesl na Byčanský zámek? Oh, jo, já bych neviděl. Joj. Viděl jsem ho. Tato, nepletl jste si náhodou Byčanský zámek s Byčanskou hospodou? Popletl, synku, ale před matkou nic neříkej, když ty baráky jsou si tak podobné. No, kdo by si je nepopletl? Hlavně, že jsi zase doma. A kořist nám nedáš? Za to jste se byli? Dva kremnické, nic víc. Špatně je na tom teď vás. Joj, tak si jsme teda nepočítali. Když se ten ohled Býka měnil, trochu přemýšlel a počítal. Sám si se zase na Býka, ale ten hodný chlapec mi zvojí donese takovou válečnou kořist, že si za ní koupím ne jednoho, ale hned tři Býky. Karete se spletl. Panenko Márie, to jiné zvíře, že jsme přišli. Takový hodný chlapec se tam žil, prabýval. Nikdy se s prázdnýma rukama domů nevracel. Kde mu ho tak zmudračil? Dneska zmudračil? No na vojně. Prokletá vojno, tak tě proklinám, jak tě může proklinat jenom matka. Hrám do toho jde vás na to. Co to bylo za Býka? Co já se pamatuju, nikdy jsme žádného Býka neměli. A kdo ti říká, že to byl náš Býk? To nebyl náš. Pravda, že ne. Či? Vím já. Jak se k nám zatoulal a není snad škoda přijít i od takového Býka. To víte, že je. A jaká? No, vidím, že jsem vám nadělal hodně škody. Vrátil jsem se z vojny předčasně, bez pořádné kořisti. Vrátím se tam. To tak ještě kam by schodil. Vojna už skončila a ono mi není nic slyšet. Když si nenahrabal doteďka, tak už nenahrabeš. Zůstaneš doma, pohodneš se po nějaké práci, a čas se dám Jurko Býka vynaradíš. Udělám, jak mě radíte, mamko. Zůstavu doma, když se usadí, najdu si nějakou práci a Býka časem vynaradíš. Ale co bych se oblížil? Když teď už to mám. Hej, chlapci! Tu jsme, kapitáne. Posá, chlapci. Posá, jak oltár nesvěc. Teď jdu pohání. Celý svatr věce. Tak ne, ten kapitán, snad ne, juhu! Snad ano, správně vám to hádáte. Ten kapitán, to jsem já. No tak, ukažte, kde co máte ven s tím. Snad byste okradl vlastní rodiče, synku. Povinnost je povinnost, tato. Chlapci, jděte na to! Ohodná otce. Tady máte jasný důkaz, pane ministře, že Uhorčík je můj syn.
já mám jde uhodnou svého syna. Ať vstoupí ta ženská. Vstupte, madam. Vysokosti, co to má znamená? Já čekám na přijímání už týden. O, pardon, madam, byl jsem nacházen a nechtěl jsem vás nakazit. O, vysokosti, když jste mě přinakazil, byla by to pro mě veliká pošta. Můj šejčovod je bohužel nakažena dávno už. Napotkal jsem slovenštinou vysokosti, protože můj mazel, generál Chardon, jsem profásila jako to fálečných píter v horní ukaz. No ach tak, vy jste manželka mého věrného generála Chardona, který si tak úspěšně počínal při potlačování povstání v horním Uhersku. A proč nepřišel generál? Mazel? Vypustil duchnu, mladý jsem chudě, pardon, to jsem netušil, přijměte moji upřímnou soustrast. Ale proč mě takovou věc nikdo nepřijde oznámit, pane ministře? Osobně jste se pohřbu zúčastnil, výsost. To je neskutečné, musel jsem stát někde vzadu. První šance, vysokost. Rovno nad otevřeným chrbem mého masky. Mě se úžasně projímá v projímu. A zde vidíte, madam, jak jsem měl rád vašeho nebohého Hanziho. Franciho, vysokosti, Franciho. Jistě, že je Franci. Madam, potřebujete glej. Jste koselník, vysokosti. Jak to všechny dovedete všechny opravdu? Pro váš manžel. Při potlačování povstání v horním Uhersku jistě, co si nahromadil, že ano? Ano, nahromadil, ale jenom sasou ložená falečná košistky. Jistě, že a vy teď máte obavy, aby vám to cesto do Líně nezabavili. Aby mě neochloupil. Jistě, tady je Glej, madam. Jestliže vás některé župě zbojníci oloupí, župní vrchnost je podle tohoto glejtu povinna nahradit vám škodu celé nosa. O vysokosti, jsem vám sakra skovaná, doufám, že poslednete přilehnout. Ne, madam, já v poslední době poskytuji dámám úsluhy bez nároku na odměnu. Je rozespala.
Už, Katarínko. A jsem utahaný jako pes. Hlásí pánu skoro do rána. Ale nepovíte. Jo. A co to bylo? Nějaká svatba nebo pohřeb? Na to, aby se páni bavili, nepotřebuji ani svatbu, ani pohřeb. Seděli, klábosili, pili víno a já jsem jim k tomu hrál. Zabil a Lehockého znásilnil. Fuj, Jánoši! Už se ode mě vpakuj. Totiž
jeho zabila, starou pásku. Tak to je něco jiného, miláčku. Aby nezapomněla, mám čerstvou zprávu. V hostinci už Boké svině bude zítra nocovat vdova po generálu Chardonovi a veze do Vídně trhlu duka. Veze, ale nedoveze. Další rozkazy? Předběžně žádné. Pojďme, chlapci, pojďme zmínit. Ale co to tu hlákám? Vždyť je po fajontě. Chvála Bohu, že ti přebyte.
směli být jenom takový zlý sen. Budeme spát, ne? A nebo co? Budeme spát, Martinku. Jo. A by se nám zase zdalo, že máme pod všechno, že? Ne. Radši to co? Busy.
název. Oberu, zbiju bez příčiny. Pán ten tak pěkně modlil a proto si zasloužíš odměnu. Šíbošího
Nebudu tvé zboží hlídat v tomto bídném kuklopu, ale rovnou na nebesích. Hej, anděle první, chytěj na to! Pane Bože! Ne, neděkuji, že požíváme si. Dělám to rád. Hej, anděle druhý! Pane Bože, to je všechno, co mám! Já ti rozumím, chlapče. Klidně si letní. Dáme na to pozor. Hej, anděle, ještě na to třetí! No tak proč si nalehneš? Snad ne s prstínkem. Nebojíš se, že se sem v noci vkrade ničemná hostinská a stáhne ti ho z prstu? Dej ho sem. Když už hlídáme, i prstínek pohlídáme. Pane Bože, ale hostinská na složeně nevypadá. No já jsem vypadal jako pán Bůh. O, ty ano, pane Bože, ty ano. Pohlavitýš. Vypadám a nejsem. Přece měj zemnějšek, milý Amesi. Moje zboží! Moje zboží! Potvory zbojnické! Dále po mě nově hrvete! Hostinská! Jo, žalí! Je, to je slas, pane Boží. Je, to je slas. Když tu loupež ohlásím, nikdy je nechytí. Ještě se nestalo, aby chytil zloděje, když nějaký obchodník ohlásil loupež. Stalo se to nedávno i mému kolegovi řezníku Beniáčovi, že ho oloupili. A když to hlásil vrchnosti, sám župan mu řekl. To jste ktábilis. Vidíte ty hory? Hledat tím zbojník je horší, než hledat pleši v tomto koši. A ukázal na svůj koši. A řezník Beniáš viděl, že to je jeho koši, který mu zbojníci při loupeži stáhli. Jak se člověk může spolehnout na vrchnost, která nosí koši, který je kradený? Ale tam tu ochrání. Tu ano, protože má krejt od císaře. Kdyby okradl jí, toho by župný vrchnost nic neměla. Jenom škodu, i ty mrchy zbojnické to vědí. Mě ukradli, ale tomu nechali na pokoji. A ona si žádné ohledy nezaslouží, protože sama vezme nakradené. A vlastně, vy zbojníci okradli mě. Už já bych neokradl zbojníci. Tamten.
vydařil? Skvělé výsosti. Zbojníci sedli na lep a tu šardonovou oloupili. Ta předložila váš do jednické čubně, která ji musela sedm korunáre. No a tím samozřejmě skončili dobré vztahy mezi zbojníka litovským županem, který je dal pronásledovat. A výsledek je ten, že v této chvíli sedí ve vězení nejen hrnovský městský hudec Martin Mravec. Co to se vpletete? Nenařídil, abyste chytali nějaké mravence. Výsosti, to bylo nutné. U toho Mravce chytili zbojnického kapitána, chodil mu za ženou. Uhorčí je celý po mně. To ovšem nebyl Uhorčí, výsosti. Zbojnické družině vašeho syna došlo totiž nedávno ke změně velení. A ten kapitán, kterého chytili, byl samozřejmě někdo úplně jiný. Cože? Který posera se opovážil zbavit mého syna velitelské funkce. Kdo to byl? Nějaký Juraj Jánoší, náš bývalý voják. Byl členem vězeňské stráže na Vyčanském zámku. A ten to byl on. Kdo nejen, že pomohl vašemu synovi z vězení, ale sám s ním potom. A Borčíko patrně začlenil do své vojenské družiny. A ten Lup ho nakonec vyhodil ze sedla. A nebo mu přepustil velení dobrovolně. To je druhá. Nesmysl. Habsburg by nikdy takovou věc dobrovolně neudělal. Tak či tak, výsosti, stopa vašeho syna se zcela ztrácí. No, pokud je od toho druhého, tak tomu právě v litovském kuláši stavější. Ne, pane ministře, ten chlap musí zůstat naživu, dokud nás na stopu mého syna opět nepřivede. Jestli vám dobře rozumím, znamená to, že až nás na Uhorčíkovu stopu dovede, naživu zůstat nemusí. No, to říkám já, nebo to říkáte vy? No, já to jenom domýšlím, výsosti. Řekl jste to vy. Když to tedy říkám já, neváhejte a dělejte, jak přikazuji. No, proč ještě stojíte? Uspěchám se. To jsou věci. To jsou věci. Já už toho mám hlavně jak čembalo. Thank you.
se nás se nás. A my máme svou historickou práci téměř za sebou. Co nám ještě zbývá? Nic, pane župane. Jak při Facio benevolente, tak při Facio torturans vyšlo najevo, že obžalovaný Jánošík se dopustil takových skutků, že musí být přísně potrestány. Pane župane, jako obhájkyně obžalovaného Jánošíka jsem povinna žádat pro něho milost a jako důvod znovu uvádím, že obžalovaný Jánošík se nedal ke zbojníkům z vlastní vůle, ale byl přemluven zbojnickým kapitánem Uhorčíkem. Takže paní obhájkyně přiznává, že obžalovaný Jánošík vloupil. Tím jsou splněny podmínky pro uložení trestu smrti. Uložme ho a můžeme jít na pohár vína. Přátel, jsem stejného názoru. Obžalovaný Jánošík tím, že jeho družina odloupila v dobu Šardonu, způsobil naší župě v souvislosti s náhradou škody takovou finanční, že kdybychom nedokázali dostatečnou vinu Janošíkovi vymyslet, museli bychom si dostatečnou vinu vymyslet, jen aby Janošík neušel Šibenici. Protože nic jiného než Šibenici si totiž nezasluhuje. Má to ovšem jeden háček. Dostal jsem příkaz od jeho veličenstva císaře Karla VI. Janošík musí zůstat na Šibenici. Musí zůstat naším, dokud nám neprozradí, kde se podělil předchůdce zbojnický kapitán Uhorčík. Ale to už nám přece řekl, pane župane. Máme jeho výrok zápisem podchycený a mučením ověřený, že Uhorčík skapal v Kremnických horách. Jestli měl takovou hlavinu jako já, pak určitě skapal jiný. Že slovo skapal má ve slovenštině dva významy. Zatímco první značí zahynul, druhé synonymum znamená zmizel. Pokud obžalovaný Jánošík použil toto slovo ve významu druhé, znamená to, že dosud ještě žije. Přátelé, nebudeme se zdržovat s račičkami, čeká nás ještě proces s Martinem Hravcem. Já myslím, že Jánošík použil slovo skapat ve významu zahynul, protože tato myšlenka je pro nás pochodnější. V tomto smyslu také podám hlášení přímo do jeho veličenství císaři a případ je vyřešen. S Janošíkovým životem si nemusíme dělat žádné starosti. Povstaňte, přátelé, pane žalobce. Poněvadž připomínaný Jur Janošík zavrhnul vše přikázání jakož jste, tak také i zákon krajinský celý dvěma roky na zbojnictvo sedal a vůdcem, ale hejtmanem takovým se učinil, který s tovariši svými na cestách zastavujíce mnohých lidí ostatek připravil. Taktéž jinčí, jak jest uvedeno, zlých skutků se dopustil. Potom pro takové veliké zlé učinky a zákonu přestoupení má být nahák na levém boku skrz prohraný a tak u příkladu jinších takových zločinců má být zavěšen. A můžeme jít na víno, přátelé, jakože se okončání jmenují. Jednou věnovat rodině.
když jsem byl ve Vídni, císaře. Když jsem byl ve Vídni, císaře. No a sám císař Karel VI. Pro mě poslal kočár až na Těrkovu. Poslal kočár na Těrkovu, císař zlatých hintou, císař zlatých hintou. Pověnila ho oznámil s tímto. Tam jsem časom privězdil kopr, protože vraj obojí. Meč od těba odskakuje, kulka se tě bojí. Meč od těho odskakuje, kulka se ho bojí. A co vlastně chcel ten císar? Mě bylo to málo. Chcem tě spravit generálom, svojí generálou. Můj generál Chardon zomrel, pojď na místo něho. A v mojom vojsku budeš dvíhaň ducha bojového. Má v císařskou vojsku dvíhaň ducha bojového. Kdyby som ten návrh prijal od císara pána, vojsko získám z bojníci strachy a kapitána. Dvíhaň ducha to záveru a z bojníkou býká, pojďte vy mě na Těrkovu robit pomočníka. Měj to císára, ty roky pomočníka. A čo císár, a čo císár? Urazil sa, urazil sa. Urážaš ma, chlape? Vyňanie a ja, áno, to sa ťažko chlape. Čo povedal na to císár? Čudoval sa na tým. A čo na to Janošiček? Ja som z inej fajnty. Či pochádzam císár z Viedne, a či z malej patry, kto sa pozná podľa toho, či vie, čo sa patrí? Kto sa pozná podľa toho, či vie, čo sa patrí? Či pochádzam císár z Viedne, a či z malej patry, kto sa pozná podľa toho, či vie, čo sa patrí? Kto sa pozná podľa toho, či vie, čo sa patrí? Že ze zbojnického kapitána nikdy svého generála neuděláte. Ještě dnes noc. Hostincu divoké svině olupuje v dohu po vašem generálovi. Potom vašem Chardonovi. Jen ji ochraněte. Má ode mě vlej. Župu to přijde draho. A to je tak. Ty Janošíku zůstaneš našim jenom takovou, dokud neprozradíš, kde je můj syn. Následník rakouského trůna, pravý zbojnický kapitán, uhoří. No kde je? Mluv! Váš syn, Tomáš Uhorčí, bývalý zbojnický kapitán, skapal Kremický voják. Co to říkáte? Marie Teresie, přestaníš hrát toho vyvalího. A radši si něco kreslí. Co jste to říkal? Váš syn, Tomáš Uhorčí, bývalý zbojnický kapitán, skapal v Kremických horách. Cituji hlášení, které přišlo z Mikuláše. Je to Janošíkova výpověď. No, a dále? Záleční zvyslosti. Slovo skapal přece znamená zahynul. Přijměte moji upřímnou soustrost. Nepřijímám. Pane ministře, vy určitě nevíte, že ve slovenštině slovo skapal má dva významy. A ten druhý je smysl. Uhorčík je po mně. Pokud má někde skapat, určitě raději skape ve slova významu zmizet, než zahynou. Jenom ať pěkně Janošíka vyslíkají dál. Bohužel, výsosti, to nepůjde. Lingvistický detail, o němž hovoříte, mikulářskému soudnímu tribunálu zřejmě unikl. Janošíka 17. března 1713 vítovské Mikuláši popravili. Idioti! A takto debilně se plní všechny moje příkazy. To mě teď dovede na stopu mého syna. No kdo? Mají tam ještě člověka, u kterého Janošíka chtěli. Toho Martina Mravce, městského ulice Sklenovce. Proces s ním by měl začít pozítří. Ne, pane ministře. Přikazuji, aby toho Martina Mravce popravili až potom, co z něj vytáhlo informace, kde je můj syn. Přikazujete tedy.
aby toho Martina Mravce potom až z něj vytáhnul, kam se poděl Uhorčík, popravili? No, řekl jsem až potom, je to jasné. No samozřejmě, že až potom, co si vyjadřujete se naprosto jasně. Chce-li být člověk císařem, musí se vyjadřovat naprosto jasně. Marie Terezie, můžeš hrát. Paní Katarínko, je mi líto, že došlo k takovému omylu. Hostinské, která hlubila v Chardonnay, jsme zabavili samozřejmě nejen trůnu z Dukáty, ale i celý hostinec. Takový omyl ovšem nemůžeme veřejně přiznat. Lid by ztratil důvěru v úřady, a kde není důvěra v úřad, tam se rozmáhají rebelie a povstání. Chápu, pane Šupane, Janošek byl popraven a na tom se prakticky asi moc měnit nedá. Ano, už Martin Mravec ještě naživo na svůj proces stále čeká. Ale paní Katarínko, to není tak jednoduché, jak si představit. Popravit Janošíka, nepopravit Martina Mravce, co by tomu řekli lidé? Leda, že byste mě přišla navštívit? Přišla navštívit hned po procesu? Ano, budu vás čekat hned po procesu. Nebojte se, s vaším mužem to dobře dopadne. Určitě, pane župane. Když se chce, všechno jde, paní Katarínko, a mě se chce. Moc. Vzhledem k nedostatku důkazů můžeme obžalovaného Martina Mravce osvobodit. Katarínko! Martinku! Já jsem věděl, že moje nevina nakonec vyjde najevo. Tento soud totiž nemohl dopadnout jinak než mým osvobozením. Ať žije císař pán Karel VI. A jeho rodina! Hurá! Moment, přátelé. Můj předcházející rozsudek je neplatný. Z Vídně nám píše, abychom v případě Martina Mravce postupovali následovně. Martina Mravce máme popravit! Je tu jasně napsáno popravit. Ale popravit až po tom, co z něj vytáhneme informaci, kam se podělil bývalý zbojnický kapitán, dědic rakouského trůnu, Tomáš Uhorčík, císařův vlastní syn. Cože? Já to tušil. Vždycky když jsem přemýšlel o tom, proč nemám otce a proč jsem se narodil necelých 9 měsíců potom, co se vrátila má matička ze služby ve Vídni. Vždycky jsem zatím tušil něco velkého. Vážení přátelé, nastal čas, abych vám odhalil velké tajemství. Nejsem žádný Martin Mravec, bohabojný obyvatel Klenovce. Nic nemám a nic neodsuzuji. Jsem Tomáš Uhorčík. Přátelé, já jsem šokován. Ale můžeme v tomto případě popravit Martina Mravce, když Martin Mravec vlastně neexistuje? No, když se pokusíme zamyslet... Tak skutečně zjistíme... No, přátelé, proč byste se měli zamýšlet? Co byste zjišťovali? A čím jste vlastně tak strašně šokovaní? Vždyť vy jste přece v minulosti byli něčím jiným než jste dnes. Stačí jen nahlédnout do archivu a nevím, čím jste byli. Co jste dělali, jste byli přesvědčeni, že turecká okupace bude věčná? A kde jste byli, když jste si mysleli, že Rákóczi o povstání zvítězí? A čím jste dnes? Věrnými služebními divy. A když jste dnes tím, čím jste? Já vás přesto mohu dát popravit. Kdysi. Proč byste nemohli vidět? Můžete. Já si také myslím, že můžeme. My si myslíme, že můžeme. Nedá se nic dělat, list z Vídně hovoří jasně. Velmi jasně, pane župane. A stejně jasně hovoří i obžalovaný Martin Mravec. Stejně jasně, pane župane. Takže jak říká
císařovu vlastní syn? Zjistili. Pane župane, teď zbývá ještě splnit druhou část císařova příkazu. Pane župane, mám vás ale přece tím navštívit. Je mi líto, paní Katarinko, ale pepel je pepel. Pepel je pepel. Pane žalobce, prosím. Yes.
kapitán se může zbaběle usadit, jen když kalhoty nosí jeho žena. Kartovský bojí musí zůstat vždy takovým, jak mi býval. Jenom takové budem milovat a takové budem ospěvovat, a ne takové zbabělce. On nebyl zbabělec, měl odvahu a cit. Proto mám rád svou práci, neboť se při ní setkávám stále něčím novým. Vždycky jenom jeho dali páni do vězení. A kde byla družina? Zalezla. Pozor na tu ženskou. Ona nás bude učit, jak se má loupit. A toho máme ctít. A toho máme ospěvovat. Ale vždyť má pravdu. Nebyl snad uhorčí nejdřív s bojnickým kapitánem, který s vámi obyl pěkně po staru. Až přišel Janošík, obyčejný bachař. A ten obral vašeho zbojnického kapitána i o jeho kapitánství. Jak to, že si vážíte Janošíka víc? Proč ne? Ten, kdo obral zbojnického kapitána i o jeho kapitánství, to je ten pravý kapitán na všechny kapitány. Ale vždyť ona má pravdu. Ale jakou pravdu jenom takovou, že uhorčit ten pěkný hňup, když ani nevěděl, že by to tady tak rád zjádeš. Ať se nezmení tě, keď se čas zmenia, potom se druhým umotě závistí. A vás povyšejí páni do příštině, veď karpatský spodník musí jíst najisto. Uhorčičku, řekni ještě něco. Když nejím. Tak alespoň mě, své věrné kapelnice. Janošíku, tak řekni, jak to bylo doopravdy. A Janošík je synom slovenského ludu. Len o něm se pěsně večně zpěvat budu. Jaký zbojník, jako dědic rakouského trůnu? Císař je velmi vajdlý
Tak jsem na to musel trochu dohledat. A že on to vlastně nedalo za stolí práce. Pane Bože. Pane Bože, ty, jenž si na nebesí, to už ani císařský otec nemůže zachránit svého syna před popravou. Ale vždyť ani ty nemáš v této věci lepší zkušenosti. Sluchy jsou jenom problém. Co se dá dělat? Chopte se pera, pane ministře. Sestvizujeme pragmatickou sankci. Co to bude, vyšlo? Ustanovení, podle kterého